Koncem loňského roku oslavil Palackého most 140. výročí. V pořadí třetí most přes Vltavu, který spojuje Smíchov s Novým Městem, se začal stavět v roce 1876 a provoz na něm byl zahájen o dva roky později. Pyšnice může několika zajímavostmi, například je prvním pražským mostem, který byl postavený metodou kesonů. Kdy bylo vlastně spuštěna kovová kesonová nádrž, která se spouštěla, vybírala se podkladový materiál ze dna řeky a postupně se stavěl směrem nahoru základ pilíře. V 70. letech minulého století došlo k rozšíření tohoto mostu o chodníky. To znamená, že se mohla rozšířit i vozovka a plně zde může jezdit tramvajová doprava, automobilová doprava a je zde i provoz pěších. Most je v současné době připravovaný na kompletní rekonstrukci. Začátkem prosince loňského roku proto na něm byly zahájeny diagnostické práce. Bude se provádět 3D skenování mostu, stavebně historický průzkum, odebírat vzorky, dále se bude dělat statické zatížení a dynamické zatížení mostu a další diagnostické práce, které by měly být kompletně ukončeny na konci roku 2019. V tomto roce také most projde dílčí opravou a bude se připravovat na celkovou rekonstrukci. Jehož základem je právě tato kompletní diagnostika. Rekonstrukce by měla být zahájena po provedení kompletní diagnostiky mostu a vypracování projektové přípravy. Ta stanoví rozsah oprav a zásahu do mostu, který je historickou památkou. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.